Já zase začnu tím, že já tedy pocházím z umělecké rodiny, tím, že tatínek byl malý a ilustrátor dětských knih a maminka byla choreografka. A to znamená, já už jsem to tam v té rodině nějak měl. A teď jsem si vlastně přitom vzpomněl, že moje první komiksy vznikly na základní škole, kde jsme v e, minulém roce zrovna v té škole, do které jsme chodili s mým kamarádem, vystavovali ty komiksy, které tam vznikly v 8. a 9. třídě. Což byly takové pásy, ty stripy, jednoduché příběhy. No a potom jsem vystudoval e, na střední škole řezbářství a na vysoké škole e, animovaný film už během vysoké školy jsem maloval nějaké obrazy a vytvářel nějaké objekty, ale byl jsem tedy donucen udělat diplomovou práci jako animovaný film a e, asi pětiminutový, který tedy obdržel nějaké ocenění, ale od té doby jsem žádný samostatný film neudělal. Z podobných důvodů, jako už zmínila Lucie, že si chci všechno udělat sám a všechno mít, e, si ohlídat a mít nad tím vlastní zodpovědnost. To znamená, že jsem se vydal na dráhu ilustrátora. Zhruba od začátku 80. let jsem se začal živit s ilustracemi a zpočátku jsem dělal vědecké ilustrace pro různě populárně naučné knihy. A potom jsem zvolna začínal dostávat od drobnějších zakázek pro nakladatelství Albatros, které se teda specializuje na dětské knížky. Takže jsem už jako vydal několik knih, které byly nějakým způsobem oceněny. A koncem těch 80. let, někdy v roce 88, kdy už se v rámci perestrojky, která v Sovětském svazu probíhala, uvolňovaly trošinku ty poměry, tak vlastně v nakladatelství Albatros už řekli, že můžou vydat západní formu, což je komiks. A tento komiks, který teda vznikl, jsem někdy dělal v roce 88, tak vyšel v roce 89. A tím byl vlastně takovým prvním oficiálně povoleným komiksem v dětském nakladatelství. A vzhledem k tomu, že při té ilustrátorské činnosti jsem vlastně od začátku 80. let už jako nedělní umělec se začal věnovat takzvané volné tvorbě, začal jsem vytvářet různé objekty a tak jsem se dostal vlastně v tom kvasu doby do umělecké skupiny Tvrdohlaví, která vlastně združila celou moji generaci, tedy ne celou moji generaci, ale asi deset lidí, kteří pocházeli jedni z Umprum, druhý z Akademie. Ale v téhle skupině se protla ta generace, protože na tu je napojeno spoustu dalších aktivit, jak divadla, tak hudební skupiny, tak různé spolky a vlastně ty lidi nějak tohle všechno spojovali. To znamená, že já jsem do, té, do toho komiksu nadspal, co jsem mohl, a vlastně jsou tam některé postavy, které jsem zároveň vytvořil jako objekty. To znamená, a vystavoval jsem je na výstavách, to znamená, že tam je třeba takový motýl, který se jmenuje Škurán, pak je tam velký datel a pak třeba jsou tam takové zajímavosti, že tady v tom... V modrém lese je nakreslená postava takového lesního ducha, který se jmenuje Lesojan. A toho jsem vlastně potom, až teprve po tom obrázku, vyrobil ve skutečnosti. A ten je prostě v Národní galerii teď jako dílo. Se to skutečně velice úzce prolínalo s tou mojí volnou tvorbou. A na konci toho komiksu jsou použity fotografie, kde, které vyfotil tučňák Michal, který měl toto aparát. A vlastně to dalo takový impuls k dalšímu druhému komiksu, který jsem v životě vytvořil, protože jsem 20 let myslel na to, že budu chtít udělat fotografický komiks, který bude vlastně v reálném lesním prostředí kde já jsem začal už tady pracovat s, tím, s tou iluzí toho měřítka, že prostě jsem si vytvářel ty drobné krajiny, kde potom to vypadá jako, že to tam je veliké. No. Takže v roce 2005 jsem začal pracovat na tomto komiksu, kde jsem si myslel, že to zabere tak dva, tři měsíce a zabralo to dva roky. A byla to nesmírně náročná práce fyzicky, protože to bylo v podstatě něco, jako kdybych natáčel film, ale s tím, že jsem si dělal celý štáb a že jsem si všechno nosil na zádech a na kole v okruhu 10 kilometrů, fotografoval jsem to na Nikon, v lese, tedy ne na digitál, normálně na filmy. A tak jsem to prostě vyvolával a po roce práce se to pak ještě další rok upravovalo ve studiu a Vydalo se to tedy ještě jako v anglické verzi.